Obecně postup při prodeji takových tratí je, že nejdříve i na základě usnesení vlády musíme nabídnout cenu ve veřejné soutěži, tedy ve výběrovém řízení za cenu znaleckého posudku, a pak, když není zájem, tak se cena poníží. A to čeká zřejmě i tuto trať mezi Velkou Kraší a Vidnavou. Ta přitom není jediná, kterou Správa železniční dopravní cesty v současné době prodává nebo chystá k prodeji. Zbavit se chce výhledově například i 10-kilometrového úseku mezi Tovačovem a Kojetínem, nebo Krásným jezem a Loktem. Nového majitele naopak už mají dvě trasy. Tyto železnice koupila společnost AŽDD Praha.